Ahoj, já vás vítám u mého prvního videa. A tady to video bude takový zvláštní, ale snad vám to vadit nebude. Chci se jenom zeptat, že kdo by chtěl můj ACC. Prodávám ho za 79 koč, tady to zde můžete vidět. Nabídka je, nabídka je do 3. srpna. Nabídka do 3. srpna. Takže do 3. srpna se ozvěte nebo neozvěte. Natáčím toto video, protože tady to ACC se už zbavuje dost dlouho. Takže pokud se vám video líbilo, tak zanechte like, odběr a když tak mě napište do komentářů. Kdybyste chtěli, tak napište já a přijďte na SSO a na EE1 a vyhledejte jméno Colette Reinwacher a jezdím na poníko Snowbell. Takže teď by to bylo opravdu úplně všechno a já se s váma loučím a ahoj.